Litoměřická knihovna Karla Henka Máchy nabízí nejen množství kvalitní literatury či hudby k zapůjčení, výstavní prostory prezentující práce pozoruhodných umělců a pravidelné besedy na zajímavá témata, ale najdete zde také aktivity, které byste možná běžně v knihovně ani nečekali. Probíhají zde například kurzy relaxačního cvičení a žonglování. Bude to taková hodina a půl cvičení a hraní s šátkama, s míčkama, s kuželama a slouží to k tomu, aby se člověk uvolnil a zbavil se úzkosti, stresu. Je to hodně účinný, působí to i na paměť a na celkovou pohodu. Helena Učíková-Lendacká je se svými zajímavými činnostmi v Litoměřické knihovně takřka rezidentkou a svůj úm je ochotna předat širokému spektru zájemců. Další aktivity mám trénování paměti, měla jsem pro maminky, teď bude smíšená skupina a potom na konci února bude zase skupinka pro seniory, trénování paměti, dvouměsíční kurz.